Tak to nakopneme. Takže pustíme si benzín. Zmáčkneme přeplavovací kolíček. Párkrát. Tak. Tady si zvedneme tu klapku, jestli to pomůže. Tak. A nakopneme to. Tak nám to chcíplo právě. Takže jak vidíte, vzal jsem motorku na projížďku a zhodnotíme si dneska teda to vape. Takže, když to mám teda posoudit, co mi to přineslo nebo nepřineslo, tak já jsem měl teda ze začátku problémy, že se mi zanášely svíčky. To zapalování se prostě, ty kladívka se brzy rozsladily a začaly se zanášet svíčky a muselo se to neustále seřizovat a to prostě byl oprus. Takže pomohlo mi tohle, jako jo, pomohlo. 100% je to kvalitativně obrovský skok. Od té doby, co jsem to namontoval, jsem na to nemusel šáhnout. Spíš teda od té doby, co se mi podařilo seřídit ten předstih. Chvíli to trvalo. Byly s tím problémy samozřejmě, než jsem to odladil, ale od té doby, jak jsem to odladil, tak musím říct, že je to skoro bych řekl bomba. Jako opravdu je to za tu cenu obrovský kvalitativní skok. Jo, byly tam ty problémy, opačný chod motoru, kopání,
nebo to pohasínání toho světla, když se vybije ta baterie, chcípání toho motoru na křižovatce, ale všechno se to dalo vyřešit a od té doby, co jsem si dal ledkový žárovky, teda hlavně tu H4 dopředu ledkovou, tak se to ztratilo. Je to samozřejmě taky způsobeno tím, že prostě na tom jezdím málo. Takže ta baterie se nestačila dobět. Takže od téhle chvíle si myslím, že jsem z toho nadšenej a je to úplně jiný komfort prostě jezdit a nestarat se o nic. Takže pokud bych to měl zhodnotit, tak ano, šel bych do toho znova a koupil bych si to znova, protože prostě za ty prachy je to skvělá věc, ale není to pro každýho, je to jenom pro otrlí, který prostě nečekají, že to bude hned fungovat na první dobrou a když ne, tak to budou reklamovat. No, tohle asi těžko, jo. Takže takových lidí, pokud na to mají, asi jim doporučím, ať si koupí Vape originál. A o ty, co se v tom rádi šťourají, tak myslím, že ty budou nadšený, protože prostě pro ně je to výzva a já jsem jeden z nich, z těchto lidí, protože prostě mě to baví. Baví mě výzvy a asi i proto jsem do toho částečně šel. Ušetří člověk a ještě se u toho něco naučí. Takže to je asi moje hodnocení a každý ať se teda rozhodne sám, no, co je pro něj, co si myslí, že je pro něj lepší a zařídí se podle toho. Takže čau a zase někdy u nějakých dalších videí.